Už od pradávna je mezi zvířaty pes nejlepším přítelem člověka. A také v dnešní době si mnoho lidí pořizuje tyto němé tváře pro obšťastnění i pro zábavu. Jak ale naučit pejska poslušnosti, aby neomezoval majitele ani neobtěžoval okolí? Chce to hlavně hodně trpělivosti a lásky, jak nám prozradila i předsedkyně základní kynologické organizace Dolany Vltava. Paní Šimáčková, poradila byste začínajícím chovatelům pejsků, kteří si přivedou domů svého krasavce, ale ten jim bohužel všechno trhá, škrábe kouže po nábytku, dělá loužičky po bytě. Jak by ho měli vycvičit, co by s ním měli začít dělat? Tak kdybychom to vzali opravdu od prvopočátku, když si přinesu nějaké to štěňátko domů, měla bych mu vyhradit místo, kde má svůj pelíšek, dát tam vedle toho noviny, aby se navyklo to štěňátko, když se probudí, jít na ty noviny, si udělat loužičku. Nejlepší praxe je právě ta, že když se štěňátko probudí, okamžitě ho popadnout a vynést ho někam na určité místo, protože po probuzení vždycky tu loužičku udělá. A jak potom pokračovat ve výcviku? Co třeba, aby nám nekousal různé věci? Tak opět pejskovi vyhradíme hračky, který si může cupovat sám, a dámské polobotky nebo dámské boty na jehlách, dám hrači ke stropu nebo na skříň, aby prostě na toto zvíře nemohlo. Co by měl umět pejsek, než k vám přijde na cvičiště, naučit se vlastně základním povelům? Tak právě proto my jsme tady na tom cvičišti, aby jsme to ty pejsky naučili, takže nemusí umět vůbec nic. Stačí, když přijde pejsek, majitel, bude mít vodítko, obojek, nějakou hračku jako aport a pamlsky. O ostatní se už tady postaráme my sami. Co myslíte těmi pamlsky, čím je nejlepší psy odměňovat? Tak některý pejsek má rád piškoty, některý granule, mý psi mají nejradši zase vařený játra kuřecí, speciálně kuřecí. Takže je to různé. To, co pes má nejradši, tak tomu bereme jako pamlsek, ale není, je to individuální. A co se u vás nejdříve naučí majitelé pejsků? Tak majitelé pejsků se u nás naučí, jak s tím psem zacházet. Naučíme ho, jak má pes chodit u nohy, způsoby přivolání, protože přivolání je vlastně základ toho výcviku. Pes, který nemá přivolání, je dost jako takový nepoužitelný. Chůze u nohy, přivolání, sedni, lehni, vstáň, odložení, když potřebuji někde nakoupit, abych si mohla toho psa bezpečně odložit třeba před nákupním střediskem a podobně. Pak už se dostáváme do toho stádia speciálních cviků, aport, štěkání na povel, plížení, skákání přes překážky, chytání figuranta, stopování a podobně. Při naší návštěvě kynologického klubu v Dolanech probíhaly akorát zkoušky základní ovladatelnosti psa. Komise přezkušovala, jak pes reaguje na přivolání pána, chůze psa u nohy, povely sedni, lehni, vstaň, dlouhodobé odložení psa, ale také chůzi po nepříjemném povrchu, přenášení psa nebo chůzi ve skupině. Součástí sportovní kynologie je také cvičení psa v obraně. Někteří lidé se domnívají, že tato cvičení podporují u psů agresivitu. Kynologové však tvrdí pravý opak. Cílem cvičení je upevňování poslušnosti psa, který musí reagovat přesně na pánovy povely, a procvičování loveckých schopností psa. Vše se děje v přátelském duchu. Figurant je pro pejsky kamarádem. Psi útočí pouze na předmět, bývá to rukáv, kus kůže, pešek a podobně. Pes musí reagovat přesně na pánovy povely. Útočí pouze na předmět, nikoliv na figuranta. To dokazuje i další cvičení, kdy si pes uloví předmět a ihned si ho odnese, zatímco o člověka nejeví nejmenší zájem. Ten pejsek by tam měl přiběhnout, nenapadnout toho figuranta, vyštěkat ho, to znamená označit, že tam osoba je. Psovod si pro něj přijde, vezme si ho k noze, vyvede si ho, mělo by to imitovat jakýsi výslech nebo hlídání. Figurant napokyn rozhodčího uteče, pes provede zákrok, samostatně by měl pustit a zase střežit. Pak by tam mělo přijít opět, by tam měl přijít přepad a zkouška odolnosti, jestli ten pejsek udrží ty nápřahy a ty dva údery. No a tím vlastně průzkum terénu končí s tím přepadem, pak už je tam jenom kontrolní výkon. To je vlastně zadržení s protiútokem na 60-70 metrů.
kde opravdu ten pejsek ukazuje, jaký má srdíčko, jakou má techniku a jestli na to má. A to, že teď koušeme tady s tím pejskem tady, tak tím, že já dám tomu pejskovi teď kousnu, on si to odnese. Upevňuju sebevědomí toho pejska, pejsek vyhrál a odnáší si kořist. A navíc, já nejsem kořist, ale tohle je kořist, to znamená, že mě bere jako kamaráda. Tohle je kořist, nebo jakákoliv pomůcka figuranta. Pešek, rukáv, kůže. Takže tyhle cvičení neupevňují v pejskovi nějakou agresivitu vůči lidem? Cílená agresivita na pomůcku. Je to velký aport a figurant, nebo jakýkoliv pomocník je prostě hra, je to kamarád. A díky tomu, že se to vlastně ty obrany dělají tímhle tím stylem, tak pejsek není agresivní vůči ostatním osobám. Tím se upevní poslušnost a navíc každý pes by měl být ovladatelný. A tím se výcvikem se to jenom a jenom upevňuje. Kynologický klub Dolany připravuje výstavu voříšků, které se může zúčastnit kterýkoliv majitel se svým pejskem. Pokud se chcete pobavit a zkusit vyhrát nějakou ze zajímavých disciplín, přihlašte se do 16. září slečně Kulhánkové na telefonu 728 515 232. Voříškyáda proběhne v Dolanech na cvičišti u řeky v sobotu 24. září dopoledne.